Příspěvek číslo 51 7.7.2016, který se jmenoval Mošt. Kdysi u prarodičů na to byla taková kovová mašina, naruční pohon, něco jako mlýnek na maso, ale větší. Naházelo se tam všechno ovoce, točilo se a na jedné straně vylezla dužnina a dole vytékla šťáva, když odkaz na heuréka odšťavňovač mlýnek. To by byl ideální stav, který jsme bohužel zatím neměli. Teď zatím scháním něco vhodného a levného na internetu. My jsme to teda udělali úplně v fúzovkách jednoduše. Naházeli jsme ovoce do robota, který je rozsekal a nejspíš poslal k čertu všechny vitamíny, nebo vitamány, záleží, jak to vyslovujete, a pak se z výsledku šťáva předsedila přes kus hadru. Nutno podotknout, že tento postup je časově poněkud pracný, v kuchyni je pak nepořádek na entou a po 10 minutách ždímání hadru z toho pak bolí ruce. Výsledek jsme zatím teplně neupravovali, protože se to vypilo ten den. Ono asi nezáleží na tom, jak z těch jablek tu šťávu dostaneš. Jo, mama navrhla je rozjet autem. Nebo zkusit zapojit trochu kutilství, například vzít nějaký dostatečně pevný plastový belík, vlít ho betonem, jo, doporučuji 50% cementu upěchovat, po případě ho vycpat například zaječím pletivem pro vyšší pevnost, jo, takhle jsme třeba dělali venkovní květináče, ten pak vyklopit, udělat do belíku dírky a po vložení jablek je rozdrtit tím betonovým špuntem. Jo, možná do něj zalít rovnou nějakou klíku, natočení jako kámen, na desce neobilí. To mě jen tak zrovna napadlo, jo, možnosti je určitě víc a inteligentnějších než tohle 100. Ideální by asi bylo něco takového, víc odkaz na Google Search, list na ovoce. Jinak souhlasím, řetkvičky jsou potvory. Jednou vyrostou obří listy, občas nějaké boule, pak vyrostou jenom obří listy a dlouhé červené nic a jindy nevyrostou ani ty listy. Okurky, no zvláštní toto. Nám právě některé vylezly až později. Jak jsem říkal, že jsme je zaplácali mezi tím něčím dalším. Ale třeba pašitka taky ne a ne vyklíčit ze semínek. Zatím máme stále dokola rostoucí keřík, ale ten jsme koupili v květináči ze zahradnictví. No jak vidno, člověk mohl být tenká blbej a něco se mu přece už začíná dařit. Například pašitku nemáme už problém vypěstovat i z těch semínek. Co se týče toho zmizení porků, což zase teprve budu číst, přesně proto to jsme začali jednotlivé květináče značit. Ono kolikrát něco vyleze a pak se marně přemýšlí, co to vlastně je. Pokud jde o tu půdu. Aha, takže pokoušet se zvýšit obsah písku v půdě pro řetkvičky by byl očividně vlastně marný nápad. Teda tohle mě fakt frustruje. Letos je asi nějaká chyba v Matrixu, či co. 52. ze dne 1.8. Tady opět jen stručně, jo, neměl jsem foťák. První paprika konečně změnila barvu na červenou, že si ale dala na čas. Jo, když tak můžete si najít fotky na mým Google Drive, víc odkaz popisku videa, tohle byl obrázek Elfman Crpen. Venkovní rajčata konečně začala měnit barvu. Jo, sice zatím jen jedno zoranžovilo, ale lepší něco než nic. Vzhledem k tomu, že máme v úzovkách 3 topoly, na každém zatím asi obalených 5 větví a na každé asi 10 až 16 rajčat, tak jen doufám, že to neuzraje všechno najednou. To nejdůležitější, začal se stavět skleník. Zatím sice máme jen základy, tedy impregnované dřevěné trámy spojené destičkami a na ně jsem hodil ocelovou základnu, jo, prostě co se vykopalo zevnitř, jsme rovnou házeli okolo. Poslouží to nejen jako, řekněme, schůdky, aby se nemuselo do skleníku skákat, ale zároveň jako slušná izolace, jo, která se sice postupně svažuje, ale sahá do vzdálenosti asi 50 cm ohledně izolace kořínků proti mrazu. Je to vlastně takový jakoby vyvýšený záhon, byť samotný skleník je potom spíš zase částečně zapuštěný. Celkem se základnou a výkopem jsme ve hloubce asi 42 až 45 cm, což by mělo stačit. Společně s prohlubováním děr pro stromy na zahradě jsem vykopal tak určitě asi kubík hlíny. Jo, v našem případě to byl prostě plný jíl. Za týden to zavežeme hnojem a na to přijde dovezený substrát. Na fotce špatně vidět, ale už je tam připravená trubka na větrání. Jo, vzduch budu tahat skrz zem, tak se alespoň mírně ohřeje či ochladí v zimě či v létě. Jako já nechápu, jak někdo může kopat kvůli tomu, aby odnesl kus drátu do sběru. To je přeci vůl. Když už nic jiného,
tak potomhle budu sice hubený, ošklivý a chudý, ale šťastný, chytrý a svalnatý. 53. ze dne 5.8. Update k těm řetkvičkám. Zdá se, že chyba možná není ani tak na straně pěstitelů. Ptal jsem se ještě několika dalších lidí, co žijí na vesnici a pěstují si sami a ani našim sousedům letos řádně nevyrostly. Přitom minulý rok s tím problémy vůbec nebyly. První série brzy zjera jakž takž, ale ostatní už vůbec, anebo hned do květu. To spolu s tím, že některým ještě neuzrála ani rajčata, ukazuje buď na blbé počasí, anebo v případě samotných řetkvíček možná na špatnou sérii semen. 54.5.8. Někdo jiný. No, to je taky možné, že máme nějaká vadná semínka. Už si tady nepamatuji, od koho byli, ale myslím, že od stejného dodavatele máme semínka petržele, ze které nakonec vydostal mrkev. Asi nějaké kolekce vtipné polské produkce, no. 55.5.8. ode mě. Člověku zkazí každou zábavu, ti kapitalisti. Sehnal jsem zřejmě nejlevnější solidní list na ovoce asi za 17 stovek. Jo, je prostě nějaký list na ovoce stolní, jo. Takže s moštem bude, dejme tomu, pohoda. A když už jsem byl v tom nakupování, vzal jsem si do zásoby i nějaké to rozmanitější hnojivo, jo, protože třeba borůvky a kivy mají rádi kyselou půdu. A v tehdy jsem ještě používal postřiky na housenky. Dneska na to máme slepice a vosy. Třeba celerit se docela osvědčil, jedna dávka na jaře, a zbytek se vlastně hnojí průběžně z čovky při každém zalévání. A když tak bylo to tehdy, už teda no, v podstatě nepoužívám, 3 kusy Lovochemie celerit 10 kg, 2 kusy Aliete 80 VG 2x5 g, 2 kusy Spintor 1x20 ml, 2 kusy Agro hnojivo na borůvky a brusinky, 1 kus Agro kapalné hnojivo na citrusy půl litru, 1 kus Agro Crystalline Gold půl kila, 1 kus Agro Crystalline Plot a květ půl kila, 3 kusy Agro organominerální hnojivo rečatá papriky 1 kg, 1 kus Horticerit, jahody a drobné ovoce 3 kg, 1 kus Pokon citrusy 250 ml, 2 kusy dusíkaté vápno 5 kg, 2 kusy agrovápnitý dolomit 5 kg, postřikovač ruční plasty a kačka 1,5 litru a 1 kus postřikovač 1,2 litru. Přepočtu na kilo hnojiva je to s poštovným a bez postříků těch těch postřikovačů vyšlo cirka 32 korun. Jo, navíc krystal má sice jakoby půl kila, ale odpovídá určitě většímu množství. Jo, přepočtu na litry asi tak 500 kilo zálivky. Jo, to není tak hrozné. Když tak je tu odkaz na zahradnická kuchařka, máte skleníka, nepoužíváte dosíkaté vápno, děláte velkou chybu. No nic, dneska si spravím náladu a půjdu vozit hnůj. Jak jsem tak počítal, tak mi sice přivezou 8 kubíků substrátu, ale my jsme vykopali jámy včetně obou skleníků. Jo, teda hlavní podíl má skleník 5x5 metrů, který vznikl položením 3 trámů 10x10 cm nad sebe, takže tam se vlastně ani nekopalo, na objem 10 kubíků. Takže ten zbytek musím něčím zaplácnout. 56.6.8. zase někdo jiný. Moštovat super, taky o něm uvažujeme. Hnojení zatím necháme pouze na kompostu. Žádné podpůrné chemie tu zatím nevedeme. Byl jsme líní hnojit a za ty peníze si naši koupíme cider. No taky otázka je, že co budete jako hnojivo, jo? Protože třeba dolomitický vápenec je v podstatě pouze rozemletej šutr, jo? Kde vápník a horčík, jo? Takže asi tak. Kolonizovali jsme další území zahrady našeho nového domku. Betonový plácek za garáží, který byl uzurpován gigantickými diviznami, obklíčen rozrůstajícím se bezem a zaplavený vším možným. Na likvidaci odpletlých divizen jsem se vážně vyřádila. Kdo by řekl, že starým rezavým srpem popravím v průměru asi 5 cm zřenatelý stvol na jednu ránu. Musím trénovat, pokud přijde ta slimácká invaze. Plácek prosekán, vyplet, uklizen a obsazen starým zahradním nábytkem po původních obyvatelích, který jsem vyštrachala na půdě. Je z toho teď parádní veget místmo na večeře při západu slunce. Jen synátor zřejmě ocení jen tu večeři a západ slunce jim putna. Jo, jsou tu dva odkazy na fotky. 57.8.8. No, pro větší výnosy by to možná chtělo i víc než kompost. Asi si u každé kytky budu muset udělat cedulku, jaké hnojivo, respektive jaké pH půdy chce a jak jim moc zalévat.
Mimochodem, dneska to už kašu, jo. Posezení máte krásné. Nám ještě hodně let potrvá, než všechny ty vysázené stromky a keře dost vyrostou. Soused má ale něco, co mu závidím víc. Přístup k řece. A stíněný. Vypadá to tam nějak takto, jo. Je to prostě jenom ilustrační obrázek z internetu, jo. Odkaz na Tichá Orlice šije Tichá Orlice PL21 JPEG. Jen ty schudky jsou teda kamenné u něj a okolo je všude břečťan. Nezávidím mu jen ty občasné záplavy, no. Takže hnoj bychom měli, alespoň zatím část. Experiment s bramborami na těsném prostoru se moc nezdařil. On by ten výnos vzhledem na plochu a hlavně objem zeminy možná byl jen těsně podprůměrný, ale vzhledem k počtu zasetých brambor je nic moc. No, je to zatím jen část sklizně, tak uvidíme později. Možné naše chyby tam mohly být. Přílišná blízko zasetých brambor, nebo vysázených, nekvalitní brambory, protože tam nešlo o sedmové brambory, špatné zalévání, buď moc nebo málo, anebo špatné umístění, že by stín. No, zatím teda šlo jako by jenom o srandu, příště budou mít už větší plochu. Připíši si to na seznam problémů společně s bělásky, předchličkami a nevyklíčenou pažitkou. V tomto případě asi skutečně platí, že první vyhrání z kapsy vyhání a skoro mám až chuť stát se blbcem, protože přeci nejblbější sedlák má brambory největší, ne? Druhá část brambor si zatím vesele roste dál a to je zalévaná jen spolu s ostatními plodinami, co rostou okolo nich, jako jsou okurky, léčata, květáky, kedubny a dříve saláty. Ty necháme, dokud nezačne mrznout. Alespoň teda, že už sklízíme další kedlubny z truhlíku a rozjela se verkovní rajčata a papriky. Mimochodem, ten skleník od českého výrobce by se měl jmenovat nebo přejmenovat na Dodo. To, že tam byl jeden čroubek, do kterého se nedal zasunout šrobovák, to je prkotina. Ale ten, kdo řezal to zasklení v úzovkách, zřejmě razí heslo v toleranci centimetr sem, centimetr tam. Takže je jasné, že když místo 530 mm nařezá 533 a jde o třídili jdoucí po sobě, že to na konci nemůže vyjít. Otvory pro šroubek pak jsou 1 cm mimo vůči sobě. S tím si naštěstí člověk poradí vibrační bruskou, stejně jako bylo nutné udělat výřezy do okenních dílů plexiskla, protože jaksi borci, co kreslil plány, a zřejmě mu třeba 593x603 mm díl připadá jako obdélník 1:2 a psal hlavně návod, nedošlo, že přesný ty držadla se do drážky panel nedá, ale opravdu nedá zasunout. A to jsme teprve začali. 58.10.8. Hlína. Zatím máme rozvozenou polovinu a to vysypeme kam se dá. Mám jen takový pocit opticky, že to není 8 kubíků a 12 tun. Matematicky ale skutečně hromada o vrcholu 1,5 metru a základně skoro 4x4 metry tomu odpovídá. Když vezmu potaz nosnost kolečka a vzdálenost, na kterou se to vozí, tak na každý 1 kg se s ním ujel 1 metr, který zatím 6 km v plné polní. Kam se na to hrabe nějaké lovení Pokémonu? Mošt. Lis došel, ale zatím má jednu velkou vadu. Ovoce se stejně musí drtit, teda v mixeru asi teda myslím ne, a je postavený tak šikovně, že to občas proteče mezi prkny. Ono taky si záleží, jaký tam používáte jabka, že jo. Balení není nic navíc, jen doporučení okoupit nějakého filtru, bez něho je stroj prakticky nepoužitelný. Každopádně nasypat tam jen nakrájená jablka nestačí. A nebo něco děláme blbě, že by špatná jablka moc měkká, protože třeba tady to dělají úplně v pohodě. Jo, jsou tu dva odkazy na YouTube. Možná by to na menší ovoce nebo na to měkké chtělo nějaký menší elektrický odšťavňovač. Kozí tvaroh. Ochutnali jsme. On prakticky to nemá žádnou chuť, ale posolený například s pažitkou či petrželkou na chlebu to docela ujde. A kabelko byl domácí, no od sousedky. Překvapilo nás teda, dle vyprávění souseda, kolik lidí z místních nad kozím mlékem ohrnulo nos, aniž by ho zkusili. Jo, jestli to totiž nebude tím, že někteří z nich v vozovkách vaří stylem, že se u nich podezřele často zastavuje dodávka s pizzou. 59.15.8. Pravidelný týdenní report v vozovkách. Rajčata z temného skleníku si opět rozhodla záru červena. Nevím teda, proč ta pauza. Venkovní rajčata momentálně připomínají svým obsypáním angrešt. Jo, 3 rostlinky bohatě stačí na denní spotřebu, už jsme udělali i rajskou. Zakleslá keříčková rajčata zatím nedělají nic a ani svou hmotností výrazně nepřispějí.
Příští rok se už asi sázet nebudou, maximálně někam do Květináče, pokud někde zbyde místo. Návštěva bývalého vrátce Prvohol, členovec Pokoutník. Tento byl docela slušný, asi 8 cm, ale sousedka má hezčí pavouky, no. Když tak odkaz zase ilustrační na PP foto, křižák pruhovaný 89. Jedané brambory lze nechat naklíčit, jo? Nevím, proč jsme si mysleli, že to nejde. Úroda zatím více než dostačující, jo? O okurkách nemluvě. Hlinu jsme dovozili v pátek večer a přes víkend se postavil skleník. Až budu dělat svůj, tak rozhodně ne s takto složitou a nepřesnou konstrukcí. A taky plexisklo si dáme říct asi plné. K tomuto nemám zrovna důvěru, by mělo být odolné proti kroupám. Konečně to začne být zajímavé. Mimochodem, 4 polikarbonát dutej fakticky docela odolné, jo? Je dokonce i pochůzí víceméně, když je po jedním trám. 60. 22.8. od někoho jiného. Fuj, tady byl babouk. Já tyhle pokoutníkové potvory z duše nesnáším. Naštěstí nám je tu docela odolují jiný babouci, třasavky. Na to, že je třasavka taková nitěnka babouk, tak má asi pěkně nadrpaný arzenál. Manžílek přivezl od chyňky poklad, který se teď bude sakra hodit. Začínají dozrávat pěkně štenatá jablíčka. Víme, že funguje, protože se využíval už za manžílkova pradědečka a máme ho za 0,0 prdlačky. Odkaz na obrázek list na ovoce. Jako příloha. Dokončujeme sklizeň fazolí, začínáme sklizit jablíčka a hlavně jsem dnes zahájila ostružinobraní. Zatím budu kupit v mrazáku a až toho bude víc, udělám ostružinovou marmošku. Jen byl trošku bojí se k těm ostružinám probojovat, ale alespoň mě to donutilo pozvednout svoji oblíbenou zrezivěnou zbraň. Jeden obrázek jsou borůvky, nebo ostružiny. Den 247 PDJ, neboli podobití Ješovic. Nové území připojeno k naší državě. Po připojení rybízové provincie jsem pokračovala v probíjení si cesty dále na jih. Po namáhavém výstupu do dalšího patra teras a urputném boji s dvoumetrovými kopřivami se mi přes četná zranění dosáhla nového důležitého bodu – ořešáku. Ořechovský zem se blíží, takže díky ořechovým zásobám alespoň zvýšíme naše šance přežít v této pustině zimu. Pod ořešákem se objevila zarostlé stopy po jakési prastaré cestě zdejších původních obyvatel. Vedena těmito stopami jsem si klestila cestu neprostupným houštím stínem na západ, kam mě vedlo prosvítající světlo. K mé radosti jsem vyšla na již objevenou stezku vedoucí od dveří kotelny přímo na sever do svahu, pod kterém se ukývají naše sklepní prostory. Touto nově znovu oživenou stezkou se k ořešáku a dále dostaneme mnohem snadněji i stežkou technikou, tím myslím kolečko. Tento den je důležitým milníkem pro rozkvět naší civilizace a zapíše se do dějin. Pak je tu odkaz na 3 fotky. A jeden odkaz. Příroda zahradníkem. Novinky.cz. Nespoutaná zahrada, kde má hlavní slovo příroda. Tak takový přístup k přetváření naší zahrady je i mým záměrem. Jen zatím pořád vymýšlím, jak přesně postupovat a kam konkrétně mířit. Mám plánu to spíš oprášit a zrevitalizovat vzhled, který tomu tady dali bývalí majitelé, s tím, že bychom to prostě jen posunuli ve vývoji dál a nahradili komunistické materiály něčím přírodnějším. 61. 23.8. No, u nás se celkem shodnou. Jo, třasavky, to jsem ani nevěděl, že jsem tak říká, si staví sítě hlavně nad jezírkem, pokoutníci řádí v domě a slíďáci a křižáci okupují domu a garáž. Jo, zběžně odhadnuto, máme v garáži asi tak 50 vážků z pavoučátky. Vzhledem k vodě, kterou tu všude máme, je jasný zvýšený výskyt hmyzu, takže větší množství sítí nebo lepidopter, čili vážky, není ke škodě. Takový velký list by se mi taky líbil, ale stál by asi moc peněz, jo, a u babičky už nebylo moc co ukrást. Jsme konečně získali tvrdá podzimní jablka, tak jdeme zkusit dneska znovu štěstí. U nás zatím na místě budoucích ostružin, či spíš malin, zje jen díra plná hlíny a hnoje, ale kdo si počká, ten se dočká. Z rostlin zatím konzumujeme jen to ohromné množství okurek, rajčat, meruňkového čaje prokládaného litry kozího mléka týdně a občas nějakou tou paprikou. Problém je, že za poslední týden se nám nahromadil pekáč okurek, které nestíháme jíst a sražet je to také v vozukách problém. Udělám si kvačině 3 housky a 2 velká rejčata, sním to, jdu ven a přinesu 4 nová. Jo, pak nemá být člověk tlustý, když to jí jen, aby se to neskazilo. Jo, kež by šla
tak šly i brambory, jo. Chystáme se teda na podzimní mini sklizeň. Jedna z okrasných kytek, co tu roste už asi 3 roky a vypadala, že chcípne, bude zřejmě máta, alespoň podle listů a vůně. Ale je nám líto jí trhat, tak raději koupím rostlinky nové. Relativně dost už narostla i šalvy. Sice zatím nekvete, proto se rozhodli dělat nově zakoupené kytky na skalce, o růžích nemluvě, ty kvetou od jara zatím pořád, ale listy má slušné. Když tak je to odkaz na českou Wikipedii, šalví je lékařská. A mně se už prakticky nemá ani co stát. Meduňka nám ve 4-litrových balících sice vyrostla jen asi 30 až 40 cm a půl metru do stran, ale na to, že to zešlo ze 2 kamenů, víc odkaz na YouTube, a sklízí se to od jara, to není špatná investice či příprava čajů. Jo, kdyby se nedělali kameny, jo, semínka, život brouka. Je to odkaz na českou Wikipedii Meduňka lékařská. Zatím teda ale nekvetly. Do čaje házíme většinou celou odstřiženou větvičku. A pořád žiju. Víš, tak zase odkaz na YouTube. To jediné se mi zatím nedaří nadmíru. Tak takový prales jsem naposledy zažil, když jsme uklízeli rok neudržovanou zahradu po babičce. Jeho kopřivy asi 3 metry vysoké, bral jsem je kosou jak o život a namohl si záda. My se naštěstí k ořečákům probíjet nemusíme, protože ty obecní nám rostou hned přes silnici, ale máme vy máte sklepno. My zatím bádáme, zda půjde využít prostory v garáži, či zda se bude muset nějaký menší vykopat a vyzdít, jo? Protože jak se znám, tak se asi bude stavět, i kdyby nebylo třeba. No, nakonec se nestavil, protože fakticky tam stačí ta garáž. Já se teď věnuji trochu zase jiným činnostem, které se malinko zanedbával, třeba kreslení, ale o víkendu jdu do stavebnin a železářství pro nějaký ten matroš. Výsledná konstrukce skleníku mi nepřijde i přes proklamace výrobce nějak zvlášť bytelná, například tu na sněhu, a když jsem se díval, kolik by staly regály, ať už přímo pro něj, anebo nějaké plechové garážní, tak jsem si raději nakoupil 80 metrů hliníkových profilů, jo, s dopravou za necelé 2000, včetně řezání, jo, i taky budu muset občas asi někde doladit, když tak odkaz na e-hliník, jo, hliníkové profily L, a postavím si po celém skleníku regály, čímž de facto zroste užitná plocha ze 7 metrů čtverečních na 11 metrů čtverečních. Namísto plechů dáme pod květináče zaječí pletivo, jo, pod něj bude hliník třeba do kříže, protože jednak tolik nestojí a hlavně přes něj půjde světlo na ty kytky pod ním. A hlavně to pak i s pevní konstrukcí skleníku, jo, tím myslím nosnost a namáhání ve svislém směru, protože pod hřebenem střechy je logicky prázdno. Bude to taková, řekněme, zkouška na příští rok. Hliníková konstrukce sama o sobě bude pakatel, jo, i kdybych kupoval 500 metrů profilů, bude to stát nějakých 9 000 i zdaní. A to ten skleník nebude mít plochu 7 metrů čtverečních, ale 25. Spíš přemýšlím, zda koupit komůrkové plexisklo, které stojí 220 Kč za metr čtvereční, anebo extrudované plexisklo 350 Kč za metr čtvereční, a to má jen 2 mm. Jo, silnější jsou pak 671 Kč za metr čtvereční, 4 mm. Jo. Možná vezmu oboje. Je pevnější na střechu, jeho propustnost světla je 90% a komůrkové 8 mm na boční stěny, propustnost asi tak 81%. Jo. Každopádně tam bude nutné dát tak 70 metrů čtverečních za sklení. No a nakonec jsem dával všude 4 mm komůrkové za 130 Kč metr čtvereční. Ze strany jsem teda zasel ještě 2 rajčata, papriky a okurky, a nechám je pak růst ve skleníku. Jo, už jsem ho i nad plán výrobce utěsnil silikonem. Uvidíme, jestli vůbec, po případě jak porostou v zimních měsících a kolik tam bude stupňů, případně jak řešit vytápění. Jo, třeba například nějakým solárním akumulátorem ve formě vody, kterou se bude třeba i zalévat. Jo, třeba černé IBC kontejnery jsou na tohoto ideální. Mimochodem uvažuji ze srandy o pořízení nějakého solárního vařiče. Jo, do teďka ho nemám, ale možná jednou bude. Jo, když už jsme teda tak v pozovkách přírodní, ale za 70 tisíc si ho můžu strčit, víte kam, někam. Nejprve mě napadla vyřezená parabola ze satelitu, ale žádný nátěr neudělá ani přibližně podobný odraz jako zrcadlo. Prodávané srandy mají průměr 1,1 až 1,4 metru, tedy plochu do 1,5 metru čtverečního. Sice to je z hliníkových zrcadel, ale existuje alternativa. Kapesní zrcátko, jo, bohužel s rámečkem, ale třeba by se dalo sehnat i bez něj. Jo, například podrážit výrobce velkým odběrem. Zdaní přijde na 16 Kč a má plochu 0,005 m2. To znamená,
Potřebovali bychom jich asi 300 kusů a přišli by na 4800 korun, plus nějaká ta konstrukce a práce k tomu a doprava. Kdybychom nežili v ČR, tak bychom si třeba zašli v USA do obchodu a koupili si něco podobného do $100 z plechu. Což by byla alternativa v podobě hliníkového odrazného plechu, nebo folie. Nevím sice, jak malý odrazivý koeficient hliník má a taky docela hezky rád koroduje, ale co třeba Millar? Jeho folie stojí 90 Kč za metr a něco. Jenom by bylo jasný, jo? Hliník nekoroduje, ale Millarová folie, jo, která je vlastně polepený hliník, docela jo, nebo teda je docela málo odolná proti chemikálím, jo. Samotný hliník je docela dost slušný odrazivo, jo. Mám z něj stožár vrtule a když svítí slunce dobrým úhlem, tak to je prostě, když na vás někdo vrhá prasátka, jo. Folie teda stojí 90 Kč za metr a něco. Nebo si je můžete koupit jako hotový výrobek za $60. Jo, tudíž mi jako celkem slušná alternativa vychází samostatný talíř 80 cm od satelitu, jo, nový stojí 280 Kč, polepený folí za 90 Kč, po případě dva vedle sebe. Jo, nedělám si iluze, že to by to snad mělo stejnou účinnost, ale také to mám asi jen třetinovou plochu, nicméně šikovnější se vlastně mohou vyrobit větší parabolu sami. 3,75 metrů čtverečního plechu stojí 2000, jo, někde koupíte metr čtvereční za 312 Kč. A pak už jde o to správně ohnout a rozstříhat. I při poloviční účinnosti na metr plochy jsme vlastně stále s cenou přeci někde úplně jinde. A hlavně máte větší plochu. Na internetu najdete pak návod, jak správně plechy vyřezat, takže je složíte prakticky skoro přesně. Jo, odkaz na Google Search formátovací plán na parabolu. A spousta firem mám ráda prodá plechy už naformátované, čili vlastně parabola 2x metry v průměru no problém. Jo, zase odkaz na Image Slide Player Slide 7 nebo Creative Science org.uk para 2 GIF. Jo, to jen kdyby se do toho chtěl taky někdo třeba pustit. Jo. Čtěte to ve stylu udělal ze sebe blbce dřív než já. 62. 24.8. Tak jsme zkusili lisovat a bude to další řetvičkárna. Filtr od kávy na čaj je bez šance, jo, jednak se hned ucpe a jednak se protrhne. Speciální sáček do lisu na ovoce, údajně i na sýra, sice krásně propustí jen čistou šťávu, ale funguje asi tak minutu, než se zamotá do šroubu. Hádám, že nasypat do ní rozmixovaná jablka, za pár vteřin nepoteče nic a taky se ucpe. Po třetí už to šlo i bez něj a nikde nic nelezlo, jablka byla ale zase pro změnu moc tvrdá a byla to fakt děsná fuška. Stále to prostě nemůže konkurovat nějakému elektrickému odšťavňovači, jo, který se nám zase pro změnu povedlo dokonale zasvinit. Jo, šlupky byly i tam, kde neměli co dělat. Ze kterého se to zase ale musí docela dost sedit. Taková úvahička, jo, malá úvaha. Napadlo vás někdy, že sice jako lidstvo více méně máme čím dál tím větší schopnosti, znalosti a pokrok a tak dále, ale většina lidí jako jednotlivci jsou čím dál tím víc blbější. A nejde o procentní část znalostí z lidstva, že jo, nebo o pořady typu nikdo není dokonalý, ale tady se mi ukazuje, že jsem se stal na společnosti či systému tak závislý, že jsem sám naprosto neschopný. Kdákoliv babička či dědeček na vesnici jsou schopni vlastně mimo společnost přežít 10x lépe než zatím já. Už jsem tak zhýčkalý, že nedokážu zajistit ani základní věci nutné pro přežití. Čím víc se snažím na společnosti být nezávislý, tím horší příznaky to má. Je to skoro jako přestat brát drogy, jo, což už se samo nabízí, že jo? Všichni chodíme makat, abychom na konci měsíce dostali svou, řekněme, dávku. Nebudu se teď pouštět do konspiračních teorií, že to někomu vyhovuje a dělají z lidí závislé blbce. Spíš to beru z pohledu jedince. Když pominu, že sice na spoustě služeb od stavebnictví po elektriku nejsem závislý skoro vůbec, tak všechno, co umím a co se dá společnosti alespoň trochu prodat, počínaje schopností ovládat internet, menšími uměleckými sklony, tím si malování a opravně sestavováním počítačů či sítí, používáním angličtiny a končivým zaměstnáním, tak s tím vším bych se mimo, řekněme, systém mohl jít akorát tak vycpat. Natož s tím, že jsem borec v nějaké hře, jo, čili je to na nic. Dřív sice lidé nevěděli skoro nic o fyzice, ale kdy jaký BFU se dokážel v případě potřeby alespoň nějak zabezpečit.
Ano, dneska to nemáme zapotřebí, pokud ovšem jsme v systému, tedy pracujeme, vyděláváme a utrácíme. A jsme čím dál tím víc pasivní, jo, až na výjimky. Takže po více než 30 letech života vlastně neumím nic, ale hodlám to napravit. Jo, samozřejmě, jo, není to podloženo žádnou mou studií, jo, jen pozorováním. A ruku na srdce, jo, kdo z nás by přežil třeba jen trochu mimo systém, jo. Netřeba rozpoutávat třetí světovou válku, stačí být zcela třeba někde v divočině a někdy jen bezdomovcem. 63. 24.8. Zase někdo jiný. Trošku k tvé úvaze, možná mimo téma. Zaujala mě tvá úvaha, sám žiju na vesnici a máme malé hospodářství, takže v případě jakékoliv katastrofy jsme schopni přežít, co se týče jídla a tepla několik zim bez elektřiny a benzínu, i kdybychom nic nedělali, což tady nehrozí. O samotné závislosti. Podívej se na to z tohoto pohledu. Člověk má mobil a potřebuje najít místo někde ve městě, které vůbec nezná, samozřejmě použije Google Maps nebo něco podobného, místo toho, aby se na vlastní pěst vrhnul to místo hledat jen pomocí lidí, co potká a map, které se možná poštěstí potká po cestě nebo značek. U první možnosti je samozřejmě zdánlivá výhoda rychlost a pohodlnost celého procesu, ale člověk absolutně nevyužívá svůj mozek víc než tomu, aby na klávesnici pomocí správných kombinací tlačítek došel k zadání názvu ulice, co chce najít a tím většinou mozek práce končí, kdežto při druhé možnosti musí člověk zapojit naplno svůj orientační smysl, pozorovací schopnosti, řečové dovednosti při zjišťování potřebných dat. A tímto docházím k závěru, že samotného člověka obohatí víc druhá možnost než jednodušší první možnost. Shrnutí myšlenky je asi takové, že vždycky má výhodu ten, kdo používá vlastní schopnosti, než aby se spolehal na schopnosti elektroniky, strojů a vůbec moderní technologie, i když komunikace na větší znalosti by byla dost obtížná. V dnešní době už není tajemství, že obyčejný člověk je otrokem firem, které z jeho práce těží mnohonásobně více než on sám. A to už vůbec nemluvím o lidech, co jsou zadlužení a stíhají z práce co to úroky exekutorů bank, či mluvím o dluhovém otroctví. Tohle bohužel není konspirace, ale smutná realita. Navíc podmínky pro malé a střední podnikatele jsou velice bídné a přicházející zákon o elektronické evidenci tržeb je úplně zničí a zůstanou jen obří profitující na práci ostatních, ale cesta existuje vždycky. Pokud budeš mít zájem, mohu ti poradit nebo pomoci s tím, co znám a umím. 64.24.8. No, trochu mimo téma, ale s tou závislostí na technice, respektive výhodách a nevýhodách, máš plně pravdu. Bohužel, a zase velké zobecnění, jsou i lidé, kteří mají mobil z Google v kapse a stejně marně přemýšlí v úzovkách, jak se jmenuje to či ono. Nehledě na lidi, co třeba na YouTube napíší něco ve stylu a kde vlastně leží Česká republika. Jo, sám jsem bohužel trošku takový. Navigaci používám tak možná 9 let a zjistil jsem, že koliká bez ní nejedu už ani do sousedního města. Jo, to přeháním, ale jistota je jistota. Ale snažím se to omezit, jo. Už i do Prahy 10 to zvládám bez ní, ale jen protože mám naučenou cestu a chraně Bůh, kdybych to musel někde obět. Ta v úzovkách výhoda je spíš na straně toho s navigací, jo. Na druhé straně, ten bez ní odejde z daného procesu s o něco málo větší kapacitou mozku, no. A to se může hodit později. Mozek sice není sval, ale musí se trénovat stejně a určitě bude ve stáří fungovat lépe tomu, kdo ho nenechával jen tak rozkládat. Mně je taky ale pohodlnější tahat kalkulačku na sčítání dvou a trojciferných čísel, jo. Řekněme, je to prostě rychlejší, no. A abych to otočil zpět alespoň okrajově na téma zahraničení, my si to hospodářství teprve v úzovkách budujeme. Něco jde snadno, něco ne už tak moc. Bez benzínu bych si asi poradil, bez elektřiny by to bylo horší. Jo, sice máme fotovoltaický okruh, ale třeba ohřev vody je závislý na čerpadle a to těch dosavadních 50 W panelů neutáhne. Jo. Maximálně bychom s ním mohli svítit. Jo, chtěl bych to rozšířit později, až stoupne účinnost a klesne ještě víc cena, tak na půl až 1 kW, aby bylo alespoň nízko nízkopříkonové systémy, jako je třeba rekuperace, solární ohřev či světla, jeli samostatně. Jo, zatím by to vycházelo cirka na 35 tisíc plus větrná turbína třeba. V případě katastrofy by se musel předělat dům na teplovodní vytápění, což by prakticky zahrnovalo jen jeden radiátor a nějaký ten kotel či kamna na dřevo, například hned v garáži. My teda zatím neplánujeme žít jen z vlastních zdrojů, což například u masa nepůjde, jo? Nejsou na to prostory ani zdroje. Než například živit prase, to už je efektivnější to sníst sám, že jo?
vymyslím jeho jídlo. A zase, kdo by to u nás zabil, že jo? Ale rádi bychom nahradili všechny, které není třeba kupovat. Jo, co si třeba například 100% ovoce a zeleniny, hlavně brambory, případně i kukuřice, jo. Pšenici s naším časem snad budeme vozit od okolních prodejců. Jo. Bohužel v naší obci zrovna žádné JZD s prodejnou není. Jo. A případně nasadit exotické ovoce jako nějaký zdroj cukru a tak dále. Díky za nabídku, prozatím zkoušíme vše vlastními silami. Že jo. Ve stylu člověk přeci není tak blbej, aby to nedal. V nejhorší bych se ozval. Sice možná pozdě, ale zkusili jsme na záhon, nebo budoucí skladník, vyset mrkev a řetkvičky, jo? Tentokrát koupené jinde. Uvidíme, co a jestli to ještě něco udělá. 65.24.8. Zase od někoho jiného. Trochu k tématu. K tomu chovu zvířat. Jestliže si už vypěstuješ dost toho, co chceš a máš dostatek ovoce, či zeleniny, či luštěnin a celkově všeho, co si chtěl vypěstovat pro sebe a rodinu a nerad by si zabíjel zvířata, je nejlepší chovat slepice pro vejce a kozu pro mléko. Jo, přebytek lze jednoduše prodat známým. Navíc chováním těchto zvířat získáváš nejlepší hnojivo, co se týká květů rostlin. Jo, kuřince jsou bohaté na fosfor a kozí bobky se hodí do fáze růstu rostlin pro vyšší obsah drasíku, než u kuřinců ke krmení opeřenců se hlavně používá pšenice. Jo, lze pěstovat i technické samčí konopí pro sklízení velkého množství semen pro výkrm opeřenců koza se na pase. Jo, autor totiž nepoužívá čárky, jo, mezi větama, takže to čtu, jak to má napsaný. Dále doporučuji plodiny uměle udržovat a řízkovat zimně, jelikož genetika potomstva se zlepšuje díky hnojení a tak rok od roku mají lepší výnos, výdrž a vlastně všechny atributy, které rostlina má, se generacemi zlepšují. Momentálně převýším nad využíváním skleníků v zimě. Trochu mimo téma, jo, myslím, že pokud si namáháš hlavu, tak činíš investici do budoucna, protože v budoucnu, když se s daným problémem v životě potkáš, budeš lépe připraven, samozřejmě, když máš návod, jak na daný problém, jako případně navigace, je to jednodušší a samozřejmě rychlejší a pohodlnější, když na to přijít sám, ale když dojde k tomu, že návod není dostupný, člověk sám se bude s daným problémem potýkat daleko hůře, když se s tím problémem konfrontoval v minulosti a dokázal ho vyřešit vlastním úsilím, alespoň tak nějak. 66.25.8. S krmením zvířat je problém. Jo, se slepičkami se tak nějak počítá. Nejde o to, že by se musel stavět kurník, jo? Já jim klidně postavím palác, hlavně, že budu mít zase příležitost něco zprasit, ale o to krmení. Kupovat jim speciálně pšenici, protože za rok snesou vejce v hodnotě 400, není moc ekonomické. Jako ano, jo, vejce jsou vlastní, ale cenově těm z velkochovů konkurovat třeba nemohou. Jo, a to ani těm s podestýlkou. Spíš musíme pak zjistit, jaké budeme mít zbytky z kuchyně. Teď jich máme dost, protože máme velké příjmy, ale pak to není jisté. Kromě toho, máme také hromadu koček na krmení. A i tak by šlo třeba maximálně o 2 slepice. No. No, nakonec mám 3 slepice, palác dostali a krmení, jo, docela se i vyplatí. Dostávají zbytky z kuchyně, občas nějaký to zrní, šrot, málo kdy, nějaký minerály, skořápky a jedou jak o život. S mlékem, to je právě sranda. Kozí mléko máme od místního úselíka, který neví co s ním. Nikdo ho nechce kupovat. Když to přeženu, tak by nám nejraději denně prodal 3 až 4 litry. Kozí hnůj s králičím přídavkem máme od něj kdykoliv zadarmo. Stejně jako ty slepičince. Ale když vidím, kolik trávy musí chodit sekat, minimálně vím o 3 parcelách o rozloze 5 až 10 árů každá, tak i kdyby jí bylo kam ustájit, tak by jí nebylo u nás čím živit. No, nakonec se ukázalo, že být závislý je zase nějakom cizině problém, protože ten dotyčný člověk potom umřel, no. Takže kozí mlíko už nemáme. Počítej s tím, že jsme sice na vesnici, ale náš celý pozemek čítá 9 árů. Z toho cirka 100 metrů čtverečních je zastavěná plocha, dalších 130 metrů čtverečních je zamková dlažba, 16 metrů čtverečních jezírko, 40 metrů čtverečních skleníky nebo kompost, 100 metrů čtverečních okrasné zahrádky či posezení, minimálně 50 až 100 metrů čtverečních zabírá ovocný sad. Tak to spočítej a řekni mi, jakou máš bilanci. Mně vychází plus minus 400 metrů čtverečních, které jsou rozkouskované mezi stromy a další prvky na pozemku, takže na živení kozy bych potřeboval minimálně ještě jeden můj pozemek, abych nebyl pasivní. To ještě počítám s tím, že zaberu takových 300 metrů čtverečních na lán kukuřice, který poslouží jako případně druhý živý plot.
S hnojením by snad problémy mít neměl. Jak píšeš, rostliny dostávají přírodní hnojivo, jako jsou kuřince nebo hnůj. Dále hnojiva vyrobená, jako cererit či krystalon, a s každou zálivkou jsou prakticky pohnojené, protože jde o vodu z domácí čističky odpadních vod. Plus minus by to mělo mít údajně 16 až 30% dusíku, 36% fosforu a 10 až 17% dastíku, jo? Samozřejmě před naředěním, což se děje samo před čerpadlem. S řízkováním a podobnými úpravami si moc nerozumím. No zatím teda nejsem schopen ani správně otrhávat listy u rajčat, a takže až na ty, které vyložené stíní, je necháváme růst přirozeně jakožto džungli. Já bych právě taky chtěl, když už ne celou zimu, tak alespoň v říjnu či listopadu a na jaře v únoru, ideálně už v lednu, alespoň něco pěstovat. Počítám s tím, že kromě solárního vodního vytápění to bude chtít minimálně nějaké umělé dosvětlení, a topení jsem zatím nevymyslel, zda infra, přímo top na nízký režim či topné kabely. Zkrátka něco, co denně neprožere dohromady více jak 2 kW, protože jinak se to pak už nevyplatí, jo? Já tam nechci mít 25 stupňů, ale udržovat to aspoň v noci nad nulou a vede nad plus 5 stupňů. Některým plodinám zima nevadí, je třeba růžičková kapusta, jiné přezimují i v mrazech, třeba brambory pod zemí. Jo, mimochodem, na podzim jsme sklízeli brambory, jo, ze 17 m2, 84 kg, nebo kolik to bylo, možná 86, a letos na jaře, když jsme to rili, jsme vykopali asi další 3 kg, jo, brambor, a nic jim nebylo, úplně v pohodě. Takže vlastně nechápu, proč se to vůbec sklízí. Jo, jsem se to skončilo. Jo, třeba brambory, ale jde mi třeba o mrkev, možná okurky, papriky, pórek, saláty či rajčata a tak dále. Rajčata, toč i ta skleníková, ale mají problémy s opylením při nižších teplotách a bude nutné se zbavovat škůdců. Jako nečekám zásoby jako v létě, ale i kdyby něco, tak lepší čerstvá vlastní zelenina, byť malá, než žádná. A ten skleník tam bude stát tak jako tak. Semena nic nestojí, že jo? Voda je celoročně u nás jakoby zdarma, protože se zalévá s vodou, která už se spotřebovala na mytí nádobí a podobně. A i velká část hnojiva, že jo, protože krystalon za 90 Kč na rok nepovažují za nějakou obří částku. Pokud je o ten koeficient prostupu tepla komunkového plexiskla, tak je to cirka 2,5 W na metr čtvereční a Kelvin. To znamená, že když bude v nejhorším případě v noci minus 25 po 12 hodin a ve dne minus 10 po 10 hodin, tak skleník má cirka plochu za sklení ten menší asi 27 metrů čtverečních. Jeho hliník raději nepočítám, protože to jsou tepelné mosty jako prase, tak na nulu uvnitř budu potřeba dodat 20 250 plus 6750, to má asi 27 kWh tepla, což je ekonomická sebevražda. Jo, z elektřiny to cca 60 Kč, tehdy, jo, a něco, denně. Čili vlastně 18 stovek za měsíc, to by muselo vyrůst třeba 140 salátů. Nepočítám s tím, jo, že i ze země teda půjde nějaké to teplo, bude unikat vzhůru, že jo, plus přes den ve velkých mrazech svítí právě zase hodně slunce, takže se ohřívá skleník sám zadarmo, ale i tak budeme vlastně na velkých číslech. Jo, ale letos to teda vytápět nebudu, jo, tak budu pěstovat nebo testovat vnitřní teplotu. Jedině to doplnit akumulaci teplo ze slunce do něčeho, jo, třeba černé plastové vodou naplněné trubky, například, jo, voda má dvakrát větší měrnou hustotu než olej a čtyřikrát než vzduch. Jeho teplná kapacita vody je 4180 joulů na kilogram a kelvin. To je tedy jakoby 1 litr. Trubka o délce skleníku 4 metry by měla cirka do 8 litrů. To znamená, že kdybych tam natahal, jdeme tomu, 10 takových trubek, natřel je na černo, tak i kdyby se přes den, kdyby teoreticky klesla nutnost vytápění na nulu, protože máme to slunce a to teplo ze země, ohřáli třeba na 40 stupňů, do rána se musí ochladit na nulu, čili Q rovná se M krát C krát DT, jo, kde M je 80, C je 4180 a DT je 40, tak to vychází na 13 376 tisíc, jo, čili 13 megajoulů. Jo, kdybych to počítal blbě, tak prosím někoho fundovanějšího, aby to opravil. Jedna kWh by měla být 3,6 MJ, takže by čistě teoreticky, pokud bude do slunce, měla dodat necelé 4 kWh. To je jakoby fajn, no. 7 kWh ve dne zkusíme odečíst, jo, jde o slunce, a v noci to snížíme na 19 kWh s pomocí tepla země. Takže vlastně už chybí někde sehnat jen nějakých 15 kWh, což bylo asi 38 korun v těch nejhorších dnech. Zelenina, jo, která jde pěstovat mimochodem v zimě, tedy nejspíš i ve skleníku, když tak odkaz na spektrum zdraví.cz,
Pěstování zeleniny v zimě je možné, nevěříte? 67. 8.9. Brzy tu máme podzim. Zatím teda stále spousta věcí kvete, ale je trochu čas bilancovat. Zasazené stromky hezky povyrostly. Zatímco na jaře jsem je kropil ze země, dnes už by mi nestačily pomalu ani štafle. I růže se z jednoho 10 cm klacku hezky rozrostly na 1,5 metru vysoké keře v úvozovkách, jo. Zlatý déšť roste doteď, jo, tento rok asi o metr a něco minimálně. Rajčata mám k snídaní, k svačině, jako přílohu ke všem jídlům, rajčatovou polévku jako lečo, až to člověku leze ušima. Stejně jako bylinky jsou také již nakrájená a naspaná do mrazáku, který jsme tímto úspěšně zazdili. Ještě, že máme v garáži druhou ledničku, zatím vypnutou. Přesto to, co je na fotce, jsou vlastně naše pouze týdenní přebytky ze 3 rostlin. Fuj. Větve teda nezalamujeme, necháváme rajče, ať se o ně postará samo, kdy uzná za vhodné. Jo, při výšce 2 metrů už došly opory, takže další metr roste rajče směrem k zemi. No. Jen hlína mu v tom škopku v úzovkách při považbě ubila. Jo, už je tam vlastně po 10 cm hloubky jenom. Občas je sice nějaké rajče schnilé, ale to jde okamžitě na kompost. Žádná škoda. A vy jistě uznáte, že snažit se za současné situace ještě zvyšovat produkci nějakými zásahy, jako vyštípování výhonu, nemá vůbec žádnou cenu. Stále ještě rostou a určitě ještě měsíc minimálně budou. A co nedozraje venku, dozraje do Vánoc v garáži nebo v kuchyni na zemi. Prozatím jsme sklidili asi 30 kg rajčat, jo, průměrně 100 g na jeden kus. Jo, nevážil jsem všechna, jo, ale třeba včera jsem měl jedno a to mělo 136 g. Přibližná cena za kilogram v obchodech teď v létě je 35 korun. Do tabulka průměrných hmotností asi nebude moc přesná, když se mrkneme na SSU.cz, dokument stručná napověda výživa PDF, protože pochybuji, že by naše rašeta byla váhově v kategorii sumo. Kolik kilogramů okurek bylo, nevím, jo, ale jedna má cca 350 gramů a jíme jich asi 5 až 10 týdně podle nálady. Ale okurková sezóna už končí, takže poslední zbytky nebudou tak velké. Experimentálně jsme zasadili již odrosté sazeničky salátu současně do stíněného skleníku, jo? Takzvaně do černé zóny, jo? Kde se málo čemu daří, a do stínu na záhon, ať vidíme rozdíl v růstu. Rovněž jsme také před nějakým časem zapíchali druhou várku porku, jo? První stále ještě roste pod rajčaty, a pokusně mrkev a řetkvičky, tentokrát z jiného obchodu. Kukuřice začíná zrát, jo, sice ještě zelená, ale už se otevírá. Na zimu máme celkem dostušné zásoby čerstvé medunky a šalvie, mrzáku pak kerblík, pažitku a petrželku a podobně neřády. Moje ránka teplé roste, ščočky letos asi nebude nic. Přes víkend snad konečně dokončím poličky ve skleníku, a zatímco jsme přesadili jednu petrželku do záhonu, jo, což je vlastně budoucí skleník číslo 3, druhou necháme v truhlíku a dáme ji přes zimu do skleníku číslo 2. Této rostlině zima nevadí, otázka je, kde si bude líbit víc. Dovezená hlína je sice možná ještě kvalitní, ale zatím ještě prostě mrtvá v fuzovkách, prostě bez žížel, bakterií a tak dále, ale to dojera napravíme. Kedlubny úspěšně vyrostly plastom květináčí na kytky, takže asi už úplně všude, jo, část už zožrána. Docela dobře jsme i ochránili před housenkami obíráním, jo, tak z půlky. Zatím žádná nebyla dřevnatá. A konečně se také dělají něco i ružičkové kapusty. Před zimou občasním zahradnictví nákupem ovocných rostlin s tou sumou, jo, 3 nuly, myslím, stačit nebudou. Někdo tu ekonomiku udržet v chodu musí, no. Celkově by tyto nové a stávající rostliny měly snížit měsíční rozpočet rodiny z 11 700 na 10 600. Například, že přestaneme kupovat čaje a většinu cukru, jo, některé volně prodejné léky, jo, letos jsem třeba migrénu ještě vůbec neměl, pro časy, nevím, jo, snad třeba i brambory, tím pádem ani kaše, a pytlíku a podobně. Jo, jde samozřejmě o důchodový rozpočet, jo, který neobsahuje žádné výdaje, jenže nutno vynakládat, abyste vůbec mohli chodit do práce, jo, což je mimo jiné například druhé auto, doprava, benzín, strava mimo domov, druhý účet, oblečení a tak dále. Jo, v případě maminky to je cirka 17 000 ročně, což je skoro okolností částka nutná na provoz domu po stránce elektřiny. Kromě úspor na potravinách, tam jsou kalkulované i další úspory, mimo jiné minimum hnojení z externích obchodů a další věci. A rozpočet sám je mimochodem přibližná výše mačina budoucího důchodu při stávajících hodnotách i při předčasném odchodu.
Jo, líbám jsem se tu inflaci, co od roku 1986 byla. Někteří lidé jsou prostě svině, no, co naděláte. Tato tabulka výnosů se mi zdá poněkud scestná. Už odkaz na diskuze na Chvojnici, jo, a nebo odkaz na co nového na kopci.cz, počet semen a výnos. 68. 12. 9. Koukám, že s rečaty máme stejný přístup, zase u někoho jinýho. Tedy já s tím svým jediným exemplářem určitě. Taky ho nějako neomezuju a jen přidávám podpory, aby mělo kam růst. A nasazuje další a další květy a plody, takže mu to zjevně nevadí. Kromě rajčat ještě stále sklízíme fazole, kedlubny a mrkvičku. Psáno mrvičku. Ta se opravdu daří. A už přichází sezona ořechů. Jen zjišťuji, že mraky lískáčů jsou už vyvrtané a sežrané, takže to bude jedna velká popelčí přebíračka. Ale co, mě to vždycky bavilo. Člověk si u toho krásně rovná myšlenky. Co mi nyní opravdu už vadí, je to příšerné sucho. Tráva už je všude suchá, jak na savaně, voda ubývá a hlavně ta, co zbývá, už potřebuje oživit. Jinak ji za chvíli budeme kydat vidlemi, páč zaroste synicemi. Snad mají meteo žabky pravdu a skutečně brzy přijde blahoslavený déšť. 69. ode mě. 13.9. Minulý rok jsme také měli problémy s řasami, ale od doby, co občas přilijeme do jezírka bakterie z čovky a nenecháváme tam růst rákos, tak jsou sice daně usazeniny, ale hladina je průzračně čistá. Okysličení zajišťuje alespoň trochu levná solární fontánka. Jezírko není moc hluboké a nejsou v něm ryby, takže celkem ani moc nevadí, že občas trošku vyschne, jo, většinou jsou v něm jen žáby. Alespoň mají kočky, kde trávit svůj volný čas. Jo, zatím tam vždy alespoň trochu vody vždycky zůstalo, jo, a bylo by teda i víc, jo, kdyby kočky chlastaly vodu z misek a ne z jezírka. Oni se tam teda chodí koupat i ptáci, takže to je takový obecný, jo, zdroj vody. Ale v sudech je už posledních asi jen 100 litrů dešťové vody, jo, která teda ale už moc na dně čistá není, protože kdykoliv se potřebuje něco opláchnout, ať už je to lopata od hnoje nebo plechovka od kočičího žádla, tak to jde přesně tam. Každopádně bakterie dělají zázraky a u hladiny je skoro průzračná. Jo, někdy je vidět úplně na dno, jo, je to 200 litrový sud. Naštěstí čovka je prakticky nekonečná v úzovkách, takže v tomto ohledu jsem celkem vysmátý. Jo, máme 44 kubíků vlastně vody na zalivání ročně. Zdarma v úzovkách. Vedro mi ale taky trochu leze krkem. Díky němu sice máme třeba ještě dost jahod, ale nedá se pracovat moc ve skleníku. Takže jsem zatím tak ve třetině, protože dělám na minutové etapy. Nejhorší je, že v tomhle vedru se hliník děsně při řezání zahřívá a trvá pak věčnost, než schladne a dá se pak vůbec na něj šahat, aby se dal sešroubovat. Kromě toho mi došla černá barva, tím myslím fix. Rozdíl pěstování salátů ve stínu venku a ve skleníku se projevil dost rychle. Na druhou stranu, oni dorostou, jo, ale zase jim budou volné nějaké ty ranní mrazíky. Ale jako je, že se nám podařilo vypěstovat vlastní řetkvičky, jo, myšleno ve velké množství. Zasazené byly někdy po půlce srpna. Sice jen dva řádky, ale to bude zatím stačit. Příspěvek 70. 15.9. ode mě. Toto, vys fotky, Elfman ZDZ, je konečně pořádná sklizeň řekviček. A to zatím jen protrháváme, aby mohli růst i ostatní. Vypadá to, že se štěstí konečně unavilo a na blbce si sedlo. Teď ještě zjistit, zda to bylo hlínou a nebo semeny, protože na slunci byly i předtím a zrovna se pořád stejně, včetně vody z čovky. Jo, teď v těch vedrech prakticky denně. Papriky se zdá, i když je udrhnete ještě nezralé v úzovkách, tak pro mě jako rečeta dojdou doma. Na rozdíl vodních se ale dají jíst ještě kolikrát zelené. Lepší jo je, než nechávat je venku, kde to poslední dobou pořád něco žere. A protože račata neubývají, zkusili jsme udělat vlastní kečup. 71. 19.9. Sklidili jsme druhou várku brambor. Logika si vzala dovolenou a překonali jsme rekord z minulého roku. Navíc šlo o neplánovanou bramboru a nejspíš tam zůstala z minulého roku. Takže 2,1 kg sklizeno v půdě, která má hloubku do 15 cm, na kruhové ploše a průměru cca 50 cm, z jedné brambory, ve skleníku, a zaleváno relativně hodně. Vyrostlo to mezi okurkami a rajčaty v půdě, kde rostly na jaře kedlubny, květáky a saláty.
a jen asi půl metru na východ od místa, kde z původně z 15 zasazených brambor vzniklo jen asi 330 gramů. Příští rok koupíme sadební brambory, jo, 55 kg, což je asi 70 brambor, a píchneme je do záhonu. Jo, mimochodem, rok 2022 už máme část brambor vlastních, protože nám zbyly z minulého roku, takže zasadíme i je, takže sadebních koupíme už jenom asi polovinu. Píchneme teda do záhonu, jo, nechci to zakřiknout jako letos, když jsem čekal přes 20 kg, ale kdyby se to chovalo normálně, tak metrák by měl být na zimu doma. Zaseli jsme jako test další dva řádky řetkviček, za to ještě stihnou či ne. Sklidili jsme letos asi poslední meduňky a šalvěj, ty to budou na usušení. Nevím, zda se mají větve nechávat nebo ne, jo, tedy zbývat jen listy, tak to, co zbylo, nechám v květináči a pokud to neobroste, tak vysejeme další a příště větve necháme. Jinak zásoby spíš stále narůstají, jo, byť okurky už téměř neplodí, ale rečata jen zpomalila a jinak jdou dál. A bonus? Dvě z našich kočičích spolubydlících mají vše na háku. Vys odkaz zase fotky, jo, Elfman mkm. Pravda, jo, jo, což vlastně byl odkaz na image hosting, jo, takže budete si to muset najít v tom Google Drive podle datumu. Pravda, jo, na domě není nikdy hotovo. Jo, ventil na vodu přestal plnit funkci, jo, nezavírá, no, zřejmě kvalitka, no, a to je ani ne 5 let staré. No co no, lingvista, kartograf, instalatér a přesto stále svobodný. Zase trochu mimo téma, jo, a k tomu se zřejmě přidal jeden varný SDRAM modul ve starém Pentium 2. No, pro hrabu staré díry, tam určitě nějaký 256 MB seženu. To víte, no, když už to pěstování chceme rozjet ve velkém, tak by to chtěl nějaký ten komputer, že jo, počítač. 72. 26.9. Řetkvičky narůstají do zvláště velkých rozměrů, pomalu jako ty potvory z obchodáku. Alespoň teda to, co jíst, jo, nejen když nerostým stelátům. Zkusili jsme upéct vlastní pizzu. Udělali jsme dvě ze 1/4 kila mouky a při použití vlastních rajčat, paprik a kečupu to vyšlo na 5 korun na kus. Jo, zapomněli jsme tam dát teda něco zeleného, tak příště, no. Kdybychom použili ještě vlastní kvásek, zatím ho teda nemá cenu moc dělat, případně i mouku, ale i to zrní něco stojí, že jo, tak možná až k ceně 5 korun za obě, jo, prostě jeden pekáč, no. Jen bylo trochu moc, byli trochu moc sité, jo, ke konci jsme se už museli přemáhat, jo, ale sežrali jsme to i s rajčatovými semínkami z toho kečupu. Všude se říká, že i když dáte třeba kukuřičnou mouku, musíte ji slepit moukou hladkou. Po nedávném zhlédnutí pořadu s Italem v kuchyni to budu považovat za snužku keců propagátorů masově vyráběné superlepkové mouky od JZD a spol. No cože, tak tohle nebude chleba ve stylu bochník, ale prostě chleba ve stylu třeba placka. No. 73. ze 3.10. Počasí se zbláznilo. Už jsem myslel, že letos ničím nepřispěj. Maruško, dojdi pro jahody a hlavně si na ně nepůjčuj. Pizza pokus číslo 2. Tlustší těsto, víc oblohy. Trochu jsme to přehnali, no. A naše řetkvičky? Řepa už spíš. 74. 10.10. Přišlo jaro. Jak říkají v říjnu Bruntále, že by květen číslo 2? Jo, kdo to nepochopil, tak když odkaz na comeback Nova.cz, jo, Bruntál víc než bahno. Jo, všechno kvete a co nekvete, tak pučí. I zlatý déšť nasadil květy. Růže, ty minulý rok ani neschodily listy, ale to se zdá, že na zimu kašlo úplně. Jo, kvetou od jara a stále dělají poupata. Jediný keř, který si všiml, že už skončilo září a zbarvil listy do červena, je nějaký pidí keřík na kopci. Ostatní stromy a keře stále zelené. Kdo vysel pozdě nebo nechává na záhoně, může si mlout ruce. Ve skleníku nám konečně... Mám hotové konečně všechny příčky. Testoval jsem včera, kdyby bylo skoro celý den pod mrakem, jaké tam je teplo. 11 stupňů venku, 15 ve skleníku. Pak asi na 10 minut vysvítlo slunce. 13 venku, 20 ve skleníku. Když bylo venku 25 až 30, tak ve skleníku leze teplota i na plus 45, a to se větralo. Možná budeme mít i ružičkovou kapustu. Jo, třeba v teple ružičky nedělá, kdo ví. Z toho, co jsme vyseli či zasadili na podzim, když nepočítám salát a řetkvičky, mi vylezla jen paprika, takže jsem ji společně fuzoká s novým bramborem, který už vytvořil docela slušnou rostlinku, píchl do skleníku. Fotky jsou pak z mobilu.
75 ze 17.10. Další fotokvách jídlo za málo peněz. Za předpokladu, že pro náplň použijete vlastní zdroje, tím myslím nějaké ovoce, džem z ovoce a tak dále, nebo ovoce z volných sadů, vyjde vás pekáč buchet na cca 10 korun. Jeho část už jsem teda snědl ještě před tím focením. Vzhledem k přetrvávajícím vysokým teplotám se začínají objevovat obří housenky. Jo, zelené, červené, černotečkované a tak dále. Takže jsme pro jistotu rajčata, alespoň ta větší, sklidili, aby je nesežrali a necháme je dojít do Vánoc. Momentálně máme ještě totiž zásoby z konce léta. Zkusili jsme pomazánku z řetkviček. Ale i když kozí mléko chutná docela dobře, kozí sýr na tom hůř. Jo, hlavně by to chtělo asi jen spíš ten kozí tvaroh. 76. 31.10. Venku už to stojí za nic. Jo, slunce svítí jeden den v týdnu a to ještě mizerně. Takže teplota ve skleníku číslo 2 jinak kopíruje prakticky hned teplotu venku, plus minus 1 stupeň. Ale přesto je vidět rozdíl. Petržorka ve skleníku je stále krásně zelená a kadeřavá, zatímco venku žloutne a schne. A to prakticky neustále prší. A zase kam s tou vodou teďka, že jo? Když svítí plně slunce, tak teplota ve skleníku číslo 2 je o 10 až 15 stupňů větší než venku. Jo, jakákoliv práce v něm pak prakticky znamená schodit ze sebe po příchodu zvenku téměř všechno. Naštěstí je už vše hotovo, včetně zavedené elektřiny, plus drátěné poličky pro květináčky. Jo, to samozřejmě není součástí nabídky výrobce. Jo. Kompletní regálový systém na asi 3 metry čtverečních ploky, včetně zpevnění konstrukce, vám nikdo neprodá za cirka 20 stovek. Jo. Plus mi ještě hodně hliníkových profilů zbylo, takže se použijí třeba příští rok na něco. Výhoda je také v tom, že nějaký centimetr sem, nějaký centimetr tam, když díly vrtáte a přesahy odřezáváte až při montáži. Jo, zatím jsem jako nejlepší způsob na případné vytápění a osvětlování skleníku vymyslel 100W keramický inflačovaný panel, ale žárovku. Jo, teď se měnilo v celém osvětlení, kde to šlo a je to užitečné, jo, ze žárovek či úsporných na ledky. A prakticky sehnat hromadu 10 až 20W žárovek stálo v úzovkách jen pár set, jo, a je to fakt znát. Když totiž použijete 100W panel, tak ten sám dokáže vytopit zádveří o ploše 2 metry čtvereční a objemu 5 metrů krychlových na slušných 17 až 20 stupňů i v mrazech. Jo, pravda, v nesrovnatelně víc za zateplnějším plášti. Jo. Byť třeba 1,1 stěna jsou plastové dveře a světlík s odhadem U rovná se 1 W na metr čtvereční a Kelvin. Plus ohřev z dalších 3 místností přes stěnu, jo, zase ale netopí celý den, ani kvůli tarifu nemůže. Takže ve skleníku objemu 10 kubíků by mohl alespoň temperovat. Mimo to, neobsahuje žádné pohyblivé části, jo, na to je hermeticky uzavřený, tudíž mu nehrozí koroze od vlhkosti. A nízký příkon znamená, že i kdyby nějakou hruzou běžel celý den, nespotřebuje za měsíc zároveň víc než 200. Další věc je bezpečnost. Tím myslím požár. Panel sám nijak neovlivňuje ani polystyren. K tomu nějaká třeba 10 až 15 W ledžárovka, která při svícení ve dne dá za měsíc tak 10 korun. Jo, stojí asi 70 korun a při životnosti, jdeme tomu 10 000 hodin, vydrží tak 3 až 5 let, což dává na 3 roky hodinovou cenu asi 2 haléře. Jo, ale zase při svícení celý rok, což nehrozí, že nás je to jenom přes zimu. Mnohokrát levnější než třeba jedna žvíkačka na jednu hodinu. I než třeba jedna krabička cigaret. A už vidím, jak ta vám vydrží 3 roky. A pokud to zachrání už odrostlé či plodící rostliny v hodnotě třeba 1000 korun plus jejich výnosy, tak není o čem mluvit. Hodinová cena panelu, jo, i myslím pořizovací cena plus náklady na rok bez ohledu na dobu provozu krát počet let, to celé děleno počet let krát 365 let krát 24, jo, je částka, která udává výhodnost si něco takového pořídit, než se to rozbije. Na cirka 5 let, jo, vydrží nejspíš déle, jo, při 3měsíční sezóně je asi 10 haléřů. Jo, není to pro pěstování v zimě, jo, když nahora je blbec, že jo, záleží na vnější teplotě, ale pro udržení tropických rostlin bez poškození. Jo, některé odolaly i velkým mrazům, ale jen určitý počet dnů až týdnů najednou. Nicméně letos budu jen pozorovat, jak se budou chovat stávající rostliny bez vytápění. Jo, třeba se to nepovede, ale i pokusit se o to je obohacující.
Pak to bude potřebovat jedině ještě časovač, jo? Nějaký třeba mechanický, jo, stojí do stovky, jeho životnost ve velké čovce je asi 2 až 3 roky. A to jen proto, že se odpálil kontakt častým spínáním. A případně nějaký termostat, jo, při troše hledání také docela laciný, jo, hlavně sehnat potvoru, která začíná na 0 stupňů. Jo, například z vyřazeného horního panelu boileru dražice, že jo, protože má rovnou i sondu, která se dá strčit třeba do půdy. Pokud se díky globálnímu oteplování do doby zániku golfského proudu bude vyvíjet počasí jako letos, nebude topná sezóna delší jak 3 měsíce a to by vás pak nákup nových rostlin mohl vyjít i dráž. Topné kabely stojí víc než samotný panel a byť mají o něco menší spotřebu, výrobce nedoporučuje jejich umístění do vlhké půdy. Každopádně pokud máte možnost, vždy je lepší skleník připásnout ke zdi domu nebo zahradit mu grill a tak dále. Průměrné Bčko, tím dům kategorie B, například na 7 metrech zdi vyzáří denně 125 W na každý stupeň rozdílu teplot. Čili pokud bude v domě 20 stupňů a venku, či ve skleníku jakoby minus 10, už vlastně vytápíte v uzvukách skleník hezkými necelými 4 kWh a nestojí vás to vlastně ani korunu. Prakticky ještě ušetříte, protože skleník sám o sobě se může vytápět i sluníčkem a díky tomu nebude zase teplota v domě tolik klesat. Já mám například přistavenou garáž v celé jižní straně domu. Jeho zdi jsou 25 cm i tonk bez zateplení, podlaha klasický beton a slunce tam prakticky nesvítí, protože hned vedle je přístřešek pro další auto, střecha je plechová a strop izolován polystyrenem 9 cm a 4 cm vaty a prakticky nevytápěná a průměrně je tam teplota 10 až 15 stupňů. Jo, v úplně velkých mrazech třeba jenom 5, ale to jenom málo kdy. Samozřejmě po příjezdu auta několik hodin třeba i 20 a víc, jo? Takže zase vlastně krátkodobě vytápím dům. No. Stačí fakt jen trocha sluníčka na pár minut denně nebo přes mraky, jako třeba tuto neděli ráno, a rozdíl mezi venkem a vnitřkem činí někdy i 3 stupně a víc. Na severní stranu skleníku jsem dovnitř pověsil černé pytle na odpadky, aby sluneční záření neunikalo zase ven jako průchozí světlo. Je to sice plocha jen asi 1,5 metru čtvereční, ale lepší než to pustit ven, že jo? Protože máte 90% prostupnost plexiskla, teď pravda asi nebude, že jo? Protože je zarosené, ale i tak. No, nevím, kolik vatů dodává slunce v zimě, jo? V létě je to asi tak 1 kW na metr čtvereční, ale i kdyby to bylo jen 100 W, tak denně maximálně kWh zachráněna dobrá, ne? A jde právě o tyto drobnosti, jo? Které navíc nestojí v podstatě nic, jo, protože hodit do skleníku přímo top na plné pecky a na pláž 3 vrsty plexiskla navíc by sice bylo nejúčinnější a měli byste úrodu i v lednu, jako v červnu, jo, za předpokladu, že vyřešíte opilování, ale je to vlastně ekonomicky nevratné. Paprika ve skleníku číslo 2 neroste, ale zatím ani nezhebla. Za to brambor ano, už dostal přezdívku vánoční, jo, pokud na Vánoce nebude ke sklizni, dostane na sebe ozdoby. Meduňka prakticky už hibernuje v zeleném stavu, totiž jako je stále čerstvě k utržení, jo? Stejně jako některé venkovní rostliny, které se neobtěžují zbavit listy a ty, které schazují, tak je něco málo, aby se asi neřeklo. I když meduňka třeba vůbec neschazuje, brospoň schodila skoro všechny listy během víkendu. Má ta venku například stále kvete a sem tam nalazíte i na čmeláky, ale třeba šalvě ve skleníku se rozhodla, že zelené výhonky ještě trochu popožené. Jako nic, co by stalo za řeč, jo? Hlavní test bude, až venku bude dlouhodobě mrznout, jestli teda bude. Mimochodem, listy neodklízíme ve stylu, jak si kdo ustele, tak si lehne. Takže si stromky prakticky hnojí pod sebe na příští rok. O nějakém údajném škodlivém vlivu na trávník nemůže být u nás ani řeč, protože tu žádný trávník v podstatě není. A rajčata a papriky jsme už venku zrušili. Šli prostě na kompost. Druhá várka řetkviček zřejmě už nevyroste a u mrkve máme také velké pochybnosti, jo. Nedělá nic, jo. Což je na druhou stranu dobře, že jo, alespoň nechcípe. Na příští sezónu jsem zeminu, včetně okrasných rostlin, důkladně prohnojil. Jo, šlo o 10 kg cereritu, 3 až 4 kg padly jenom na ty skleníky a přidal dolomit vápenitý s vysokým obsahem hořčíku. Ostatně na toto je ten koloběh hnojivo, rostlina, potrava, WC, čov, hnojivo docela dobrá věc. Kočky také přispívají svým dílem, takže při připravené díry i pravidelně polevám vodou z čovky ve stylu kam sní, aby se tu zabydlaly půdní neutralizující bakterie.
Žížaly již zaujmuli své postavení a některým fuzuchách hadům zřejmě zakoupená zemina svědčí. Jo, to je jako, když odděláte belík a tam je asi 20 cm tlustá dlouhá žížela, která je tlustá asi jako váš prst, jo. Například u sousedů jsme si taky začali zakládat ohníčky, jo, jen mi trochu jinak, jo. Bioodpad typu masných papírů od svačin, zbytků dřeva a tak dále spalujeme v dírách na záhoně a rovnou to pak smísíme se zeminou. Protože vody je venku naprostý přebytek, jo, dva plné 200-litrové sudy, tehdy jsem víc ještě neměl, nechal jsem kompletní IBC kontejner vypustit do skleníku. Jo, to bylo asi v době, kdy jsem začal hnojit celou zahradu. Jo, s průběžným připouštěním z čovky, jo, dokud nebylo čerpadlo nad hladinou, což znamená prakticky tak 1,5 kubíku vody a při odhadovaném 1% obsahu je to asi 15 kg organického hnojiva. Je to určitě lepší, než to vypustit do kanálu. Sklidili jsme první várku porku, která rostla pod rajčaty. Další zatím necháme na záhoně. A také zbytek řetkviček. Spolu s majonézou skončili na rohlících. Ale jako, co to pro boha vyrostlo mezi nimi za tu řepu, jo? Víš ty fotky, jo? Co to sakra dáváte do toho záhonu lidi? Jo, to by se pak lidi zeptali. Co jste měli k večeři? Půl řetkvičky, no? Nedotčený salát ve skleníku 1 stále ještě dorůstá a nevypadá nějak špatně, jo? Co zameškal na začátku bohatě dohnal. Proti tomu ten venkovní už začíná mírně skomírat, ale už ho dojídáme, jo? Ještě dvě sazenice a bude pryč. A má cenu se ještě zmiňovat, že ještě na začátku listopadu máme vlastní čerstvé jahody. Překvapivě jsou i sladké, i když nejsou z zastíněné strany červené. Když započítáme tedy saláty, rajčata a papriky, tak cirka do Vánoc budeme mít ještě vlastní čerstvou zeleninu, jo, plus to nasušené anebo zmrazené, zásoby kečupu, čaj a tak dále. Sezóna zdá se ještě nekončí. Jo, stále čekáme, jestli bude něco z té ružičkové kapusty, jo, dělá je pomalu, ale jistě. Na Vánoce nám ale končí v fuzovkách veget s kozím mlékem, protože kosička bude březí. Ale to snad nějako přežijeme. Však jsem taky za posledních 10 měsíců přibral asi 8 kilo. 77. 14.11. Už aby bylo zase jaro a nevedl jsem tady jenom já ten monolog. Sklizeň. Oloupali jsme letošní sklizeň kukuřice. Jo, zatím se sušila na zemi v budce u koček, protože jsme na ní zapomněli. Ta by se sice dala koupit, jo, nebo protizákonně spavěrkovat po sklizni pole, které máme hned přes ulici, já tím myslím doslova, ale toto je fakt naše vlastní úroda z asi 1 m2, jo? Možná ji někdy začnu pěstovat na severní straně pozemku jako živý plod před tujemi, takže bude alespoň trochu esteticky zvenčí krytá a bude to takový 30-metrový pruh. Zatím ji dáme sušit a použije se do polévek a na Vánoce z ní zkusíme upéct kukuřičné placky. Slupky se stejně jako usušené klasy pak spálí a použije jako hnojivo. Jo, že kompostovat kukuřici nám jde zatím dost špatně. Protože už zřejmě nic neudělá, Skladili jsme majoránku a dá se sušit. Ružičkovou kapustu zatím ještě necháváme, kam až dojde, ale stále ještě zvětšuje objem ružiček. Jahody se zastavily. Sice ještě jsou květy, ale dozrávání plodů trvá hrozně dlouho. No poslední asi dvě jsou zatím červené asi 30%. Jako divná doba, že jo? Brzy prosinec a jeden bude nadávat, že už nejsou jahody. Sousedka třeba teďka teprve rušila foliovník a sklidila poslední okurky, jo? A ne zrovna malé, i když chuťově budou spíš pro slepice. Obalili jsme stromky na zimu proti promrznutí, jo? Jsou ještě moc mladé, a zakryli letním polystyrenem. Jo? Je ve hloubce asi 0,5 metru, jo? To by mělo přežít. Minulou zimu, kdy byl poprvé venku, dřív v garáži, zimoval na dně zamrzlého sudu na vodu. Skleník v zimě. Při mrazech se teplota ve skleníku drží zatím relativně blízko nuly. Jo? Čím je nižší venkovní teplota, tím paradoxně větší rozdíl je proti teplotě ve skleníku. Jo? Například ráno jsem naměřil venku cca 0, ale ve skleníku byly 3 nad nulou. Zdá se, že minimálně šalvěj a petrželce to nevadí a rostou dál, byť pomalu. Ostatní rostliny jsou zatím alespoň ještě trošku zelené. Samozřejmě i trocha sluníčka dělá zázraky, takže venku se teplota zvedne tak maximálně na +4, zato ve skleníku na 10 až 15. Pak tam hezky prší. Saláty se ve skleníku zatím drží, jo? Chuťově jsou teda už trošku horší. Využití vody.
počasí si se moc nepřeje pěstování rostlin, jo, venkovní mrkev už začíná upadat, se mě tak brambor ve skleníku svěsil rysty a mám podezření, že jsme zapomněli zalévat, tak jsem to napravil a uvidíme, co to udělá, ale když už je dostatek vody, tak se to hodí zase v jiné oblasti. Cirka od září už jdeme při splachování WC plně na dešťovou vodu. Totiž v létě většinou používám systém půl na půl z vodovodu, jo? Máme dva přívody. Protože sluneční energii z baterie je třeba někam vysát a ani vody není zrovna tolik, aby nádrž vystačila déle než na měsíc. Ale teď je tolik vody, že jsme přívod z vodovodu vypnuli úplně. A zatím kapacita nádrže stále stíhá doplňovat na 90%, jo? Máme ten IBC kontejner. A propo, takové ty čistící tablety, které se normálně dávají nádržek na splachovadel a vydrží tam možná tak 2 týdny, je lepší hodit právě do takové nádrže. Nejen, že tam vydrží nesrovnatelně déle, řádově až měsíce, ale zároveň čistí potrubí, čerpadlo a přitékají do obou WC, takže vlastně nejsou potřeba tablety 2. A taková více zředěná voda je méně toxická pro bakterie v čovce. S vodou souvisí vlhkost. Ve spoustě novostaveb jsou trochu problémy s vlhkostí, tedy nutností větrat, ale jak používáte ještě k tomu například tablety Cerezit a jim podobné, tak v těchto mrazech je doporučuji vysadit. Už jsme to udělali před měsícem a je to pozdě, jo, zvláště pokud používáte řízené větrání s rekuperací. Venku je totiž vlhkost vzduchu okolo 40% a pokud mrzne a vy ho ve výměníku ohřejete na 20 stupňů, tak to bude skoro jako na poušti. Jo? Zatímco v létě máme v koupelně vlhkost okolo 60 až 65%, když se teda zrovna nekoupeme, tak teď je tam jenom 45% a v obýváku klesla vlhkost pouze na 33%, což není moc dobré, že jo? V létě máme klasicky 50 až 60%. Studium. Našel jsem v knihovně knížku Poděrovi s názvem Příručka pro své pomocné práce z roku 1984, jo? Vydalo SNTL. Kdy tomu ještě lidi asi rozuměli. Je jako bez urážky, jo, ale z některých těch návodů na internetu se dozvím všechno, jen ne to, co potřebuji přesně vědět, jo. Třeba informace, že pro určité rostliny musím skleník vytápět, je mi bez informace, na kolik stupňů a jaké jsou teplné ztráty absolutně k ničemu. Jo, v uvozovkách komunisti to vydali pro nejširší okruh čtenářů, jo, a jen úvodní elektrárny jsou vzorce a tabulky na 4 stranách, jo, a technickým výkresům rozumím naštěstí díky průmyslovce ještě relativně slušně, jo, a co se to probuje průměrný člověk, jo, protože prostě museli, že jo. Spoustu toho, ale určitě najdete přítoče snahy třeba na Google, jo, protože doporučovat si sehnat tuto knihu asi nemá moc cenu, ale abyste měli štěstí v nějakém online bazaru či antikvariátu. Takže je na čase začít po části své fyzice studovat i něco od spodu, takzvaně. Odkaz na google.cz, jo, hledání Příručka pro své pomocné práce SNTL. Ať chcete chovat ryby, pěstovat stromy, zeleninu, betonovat, čelomět křeslo, stavět skleník, bazén, akvárium, džum, udírnu, grill s motorkem z autostírače, plachetnici nebo vodní elektrárnu, filmovat, vyrobit si nástroje do dílny nebo elektrickou pilu a sekačku, kalit ocel, zakrát okrasnou zahradu, malovat či tapetovat pokoj, grillovat, vařit, destilovat a kvasit, pájet a já nevím co ještě, všechno tu je. Nutno říci, jo, že spousta věcí se týká právě zahradničení. Například řez či rubování stromků, hnojení, výsadba a sklizeň. A ku podivu se zde již počítá s broskvami a merunkami. Takže pro mě to bude velmi záživné a užitečné čtení na zimu. Jo, stejně asi přečtu všech 600 stran, ať tam bude cokoliv. Mimochodem, pro zasmání, jo, pokud jste si vyrobili doma vodní elektrárnu a ONV vám ji povolil, tak jste hlavně museli dát pozor, abyste do sítě nedodali víc než 200 MWh ročně, jo. Mně to teda alespoň přijde úsměvné, jo, když my teďka spotřebujeme 6 MWh, jo, protože mít pozemek u řeky, tak to je jasná investice. Příspěvek 78, jo, který bude už dneska poslední, 28.11.2016. Toto by měl být předposlední letošní report. Sklidili jsme mrkev, moc jí nebylo. A také byla pozdě zaseta. Hlavní je, že rostla i v listopadu, byť mizerně a chutnala naprosto normálně. Trošku jsme si to vynahradili na ružičkové kapustě, která by sice ještě mohla klidně růst dál, ale uklízeli jsme dočasnou zahrádku. Na to, že rostla prakticky ve stínu rajčat a stejně jako porky nebyla okopávaná, to ještě není tak špatné. Brambor i paprika zhebly. Nevím, zda zimu nebo nedostatkem slunce nebo nějakým škůdcem,
Nicméně je to prostě test tak nejhorších podmínek a svítit a topit tomu budu až prostě příští rok. Třeba Petržalce tyto podmínky proti venku naopak svědčí. Protože jsem potřeboval přeházet kompost do malého skleníku, přesunuli jsme současné saláty, které už stejně jsou k jídlu, do většího skleníku a budou sloužit jako testovací vzorek. Zda a jak přežijí zimu v pasivních podmínkách. No a nesmí se zahálet, takže už máme naplánováno, co vysadíme příští rok a do kterého sektoru zahrát se co dáme. Jo, zase viz odkaz na fotky.